Roztopte pece! Máme maso! Ne jo. Že všechno k tomu. Upadlo to tělo k jiným. Ona někde u toho vozí. Tak. To je potřeba, ne? Jo, to je od Malá Sobová. Já se právě přemýšlel, tak je známý. Když tatínka, kde bojuje.
Dneska. Střílí i kouda, babi. Tam tam... Jo, kapičko střílí kouda. Tohle je kouda. A žrátiny nedostanou! A na to se napijem, bratři! Jo. Je prázdný, je prázdný, je, hele. Pojďte se napít na vítězství. Na vítězství. Kováři. Tady. Poslouchejte mě, bojovníci. Bojovali jste jako draci a já potřebuji dračí zuby, abych mohl vyset dračí sedmu. Kdo mi dobrovolně dá jeden zub? Hrdinové! Nadávali, že bývej! To nevadí! Kováš ti ho odborně vytrhne. Ale tady je zkažený! Tak ten bude s ním. Já se dřepnu.
nějaký dělo. Výborně! Dívej, papá! Naše korohe, to je na naší hrané. Vítězili jsme!
nějaký barbarů se bál. No tak můj. Těch se bojí každý. Ale jak to udělá, když jsi dělá? No tady! Tady! Nože, dámy a pánové, děkuji vám za váš potlesk a za vaši pozornost v první části našeho programu. Uvidíme, jestli někteří bojovníci budou natolik odolní a dojdeme ještě k druhé části programu. Takže dovolte, abych vám představil skupiny historického štrmu a historická sdružení, který se zúčastnili naší letošní 12. dražší sedby. Takže zde prosím. Rattenschwanz, švýcarská pěchota. Takže švýcarská pěchota Rattenschwanz. Rattenschwanz! Tak, další. Združení Ogary Pogoni. Tak, skupina historického šermu Metropolis Nový Bižov. Větší část dražší sedby zahrála skupina historického šermu Fortis. Bojovníci z Korové svatého Jiří, Združení Hradeckého dvora. Ať je na ona! Hradecký dvůr Károny Elišky. Družina Adama Stopřenic. Skupina historického šermu Úpiční střelci, páni z Vysburka. Skupina přátel mimo jiné historického šermu My tři. Konec, mohlo by přestat pršet. No. To máme druhý půdr ještě. Myslím, že kromě... Cože? Je asi trochu kraže, nebo něco takový. Tesa! Tesa! Duže, milí bojovníci, kdo se cítí ještě natolik silný, aby bojoval? Jo, to bylo dobrý. Jak byl souboj. Páni šarmíři, do diváků vzájem!